Jak jsi vlastně přišel k přezdívce Shaky? Podle známého zločince Šakala. Kdyby jsem si mohl dneska vybírat, tak se taky vyberu něco lepší než Mravenec. Dneska to mám jako copyright už skoro, že? Jako trademark. Že? Dá se říct, že ty jsi vytvořil něco, co ve světě nemá obdoby. Nic podobně určitě neexistuje. Dá se to ukrást? Jak to říkal Cimerman, to je díra v zemi, že jo? To se nedá ukrát, že jo? Že výsledky samozřejmě jako takový se dali sehnat na internetu i někde jinde. Tenkrát to bylo totálně ručně všechno. To si dělal ty, to si programoval překladno. Dneska už bereme jenom lidi na doporučení. Potkal jsi všechny ty lidi někdy? My se známe 10 let a víc, ale jako nikdy jsme se nepotkali. Kolik je vlastně ten top, ten peak, kterýho se tam dá dosáhnout? Během Monte Carla máme kolem 10 milionů sledujících stránek. To je taky asi docela zajímavá jako spolupráce. My máme v té databázi skoro 300 000 jezdců aktuálně. Já jsem nadechlej a myslím si, že bychom mohli udělat třetí část, ne?